channel WaGTV. Je tu čas na další hororovou hru Ice Cream Tibia. Let's get it now. Ta jedna šťastná rodina, která má ráda zmrzlinu. No to jsem zdravě dlouho, jim to vydrží. Jo, už hraju. Takže se podíváme z okna. Don't play with me. Give me the ice cream. Hi, Jay. Are you coming to play? The boys are in the secret lair. My brother has told me he has something to tell me. Well, sure. Bacha, za tebou jde. Bacha. No, ta už to má. Já jsem to říkal. Já tě zachráním teda. Určitě tě budou se zachránit. Potřebuje pomoc. Jo. Použiju prostě radno. Dobře, tu se mám něco tady. Vem si to. No, tady je prák. No, tak počkej, já se tam prostě radlo. Yes, tak. Asi prák. Není to ta, je to ta. Není to vzít. Citlivý teda. Ne, to byl šuplík. No, tak to je dobrý. Je. Očka, tady jsou kamínky. Tak co s tím mám? Co to je takový? No. No, jdeme ven. Jdeme ven. Pic. Tak jsme se schovali pěkně do boudy. Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. Oh, and it's almost padlo. No nuts. It's a padlo. Stranek. Jdeme na to. Jdeme se podívat, na co mu upadlo. Asi to bude nejspíš mapa, jako. To bývá. Jo. Je to mapa. Tak jo, to můžeme dovnitř teda. To přece dává. No, no, no. Tak to nebylo tak snadný, jak to vypadalo. Jsem to trošku podcenil, ale nevadí. Se schovám tady do boudy. Vás mohlo se ani nenajde. Co? Co říkal? Co pryč? Už jde pryč. Tak tohle jde, kdyby se podělal. Jo, ale jde to mapa. Zmizela to mapa? Jo, tady jsme. No, tak. Tak co je? No, tak to je hezký, ty. Tak. Tak. Yes. No tak to, co s tím je dneska?
luk. A se podívá třeba do cirkusu. Stop cirkus. 1954. Actually, I don't need so much to be so sad. Chocopots. Yes, I recently tried some of my father's special ice cream. Why am I so different? I don't want to be like that. Yeah, to byl ice cream. Všichni se mu asi smáli. No, tak jsem to z toho. No jo, tak dáme se tady prozlínu, se tady mám nějaký udělátko. A čapito, prosím mi dva lístky. Ne, tohle asi nebyl hlavní vstup, ale... Nic to není. Cirkus, jojo, dobrý. Ne. To nic není. Dva kopečky, zmrzliny. Ok, prodáhlo. Projdu to tady zadem. Ice cream po mně půjde. On mě sleduje. Tak mě sleduje. Já ho taky sleduju. O nic nejde. Nic tam nebylo. I didn't find anyone else tam. Do prdala, on je zrovna tady. To je mi idiot, ještě že tak tlustý, že nemůže běhat. Plus čoch, jeden. Rychle zkouknu tady, než přijde. Už je tady, už se blíží. Dělej. Nic. To je plus čoch. Ten nebyl. Ice cream, jsi plus čoch. A máš velkou hlavu. Jak pátrací balon. Stíhám. Nestíhám to, a ne. Tohle jsem tady nestíhal. Já si mě odvez to mě domů. Je, dostal jsem novou postel. Ten je ale hodnej. A má klimatizaci. Jdem na to. No, jsem myslel, že to bude jednoduchý. Toolbox. Toolbox je prázdnej, tam nic není. Co to hodně citlivý teda, ty dvojice. Tak vysoko, že tam nic neuvidím v tom šupliku. To je hodně zahořit, ale viděl to, co je tady. Ne, nic tam není. Tady je toolbox. Tady jsou štipačky. Je, kde tady klíč? Zkusíme teda odemknout. Ne. Tamhle jsou dveře.
Диво, зрона прошу айскрим. Ну. Про что нашел утицт? Zase v lednici, výborně, tak na pohoda skládanky, ale dveře budou odemčení, jo. No. Tak ten klíč bude tady, ne? Is anybody looking? Klíč už tam není, takže mám štípačky. Co s nima? Nic. To je taky nic. Šačovačkat to dá. Nic? To už nic nenapadá. Mop, dveře. Co se potahoval, nebo se radoval, to je box. Krásno. Čeká. To by něco mohlo být. Yeah. Ale něco. Aha. To vůbec nevím. Ten spuzla. Nevím. Tady musí být sestaven. Jsem tady zapomněl, za co jsem zapomněl? To je to okno. Rozbil? Nerozbil. Já jsem ztratil kombinač. Počká, ty se s tom přes ty krabice tam nedostanou. No. Tady. Nic jo. Jak to? To je divný. No to jak to už je divný. Hej, to byla nějaká blbost, jo. Něco jsem zapomněl určitě. Skákat ale nejde. Na co jsem? Co jsem přehlídnul? To jsem z toho dělán. Kleště mám. Tady jsem to měl určitě přefiknul. Mám ty štípačky, proč by to nešlo?
Stáče, podívám se ještě tady v nářadě, já jsem to teďka nedíval do horní. Ne. Ne. Nic. Nic. Něco musí být. Tady určitě nic není. Co mi uniká, ale... Ale co? No nevím. Já to musím dát znova. Ono má se nevěděl. Tyš. Dobrý. No, to byli taky zaseklí, já nevím. Oni mi něco prostě uteklo, co se nevěděl. To možný. Určitě možný, ještě nemám nahráno tolika hodin s těma skládačkama. Ještě prostě nevím všecko. Ani nic, jdeme od začátku. Dělo. Myslím, že se nechal chytit, no. Dobrý. Já jsem se nechal chytit. No, on tady na mě chytne. To je dobrý, no. No, no, tak to znovu. Jdem dolů. Vody. Skrýme, už ti to vypadla mapa. Ten první. Tévu. Tévu. Víš, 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 víš. Čau, tučňáku. Já jsem musel zničit sensitiv. Ty se znamená sensitiv. Jdeme na to, jdeme na to. Teď už jdeme na ostro. Do boudy, počkám, až odejde. Ice cream, ice cream. Wake up. Kdyby se posral. Dělej to, tak co ten dostal?
to kill some kids today. I'm looking for the chump fluffy ones. I'm going to find some turtles. Co jsem viděl? Ty viděl? Amen. Nic. Tak ty poslední. Ano, jsem prohlédl všecko. Prohlédl všecko a uvidíme. Nějaký speciální pas. No, co máme, no, co tam máme? No, to jsem to napůjdal. No. Přímo do náruče. To se v té lednici zase sama budova. To teda tady nemá krabice. Yeah. Počkej, takže tady je ten klíč. Tady je úplně dole. Ne. No, trošku dál. Klíč mám. Tady si to otevřu. Teďko. Takže bylo rovno za dveřma, to jak předtím. Nemůže průsledy, až já se odce nedostanu. Musím to otevřít trošku jinak. A jo, dobře, jsem ho očural. Pana Icinga. No. Otevřil mi dveře zádu. To je super. What will the ice cream maker want from me? Jdeme do cementárny. Pryč odsaď. Jdeme se podívat tady, co tady má. Jo, cementárna, doplnil jsem se, já bych přečetl. Já si to vždycky tak hezky otevřu. To je úplně na hovno. To je nějaký velký bludiště, ani se to nevidím. Jsou auta. To je bláze. Thank you.
A šla se vlastně tam, kde jsem byl poprvé. Dobrý, mám kombinačky, ale co s ním mám? Kombinačky, štěpky nějaký, ale... Počkej. Tyjo, tak tohle jsem si vůbec nevšim. Jo. Co tady, no? To jsem si vůbec nevšim. Tak jednoduché to bylo. Jdeme pryč. What will the ice cream maker want from me? No. I'm going to kill some kids to you. Tak teď už jsem uštěrná. No. Co jste tady, jak to bylo? Jo, no. To jsou prkna. Tu už taky nevíde. Výborný. Musím najít jiný způsob. Ne. Hammer. To je předtím nebylo. A s tím okolo to nebude nic společný. Mám pokladívku. Buď ticho tam, ty vole. Myslím, že co prosí. Nevím. Ztratil kladívku i štípačky. Jaká babě. No nic, tak tady to asi nedostanu už. Tak jo, dámy a pánové, tohle je pro dnešek všecko z dnešní hororovky. Odkaz na hru najdete v popisku videa, jako vždycky, když je to Android hra. No a u příštího Ice Cream a trojka někde na viděnou. Čau.